A že další věc je o našem dobrém příteli, který strávil několik dnů na Kožním. Takže kdybyste si dneska chtěli něco začít, takže pár jádrových prezervativů a mejdán! Další věc, těžně předtím, jestli dáme pauzu pro všechny dívky, které si rády přihnou. Žíra!
televizi, do pozadu všechno do bok, s kartou, která má název. Takže doufám, že nám můžete zpívat. Nejsi!